Ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa a dnešní video bude takové jako nakupovací slash takové holové video, kde vám ukážu, co jsem si všechno koupila a chtěla bych to jako udělat takové nakupovací video, protože holy skoro vůbec nedělám a moc jako věci se nenakupuje, když si něco koupím, tak si koupím prostě jednu věc a z toho prostě nebudu dělat celé video. Dneska si chci koupit nějaké věci, další den si budu chtít koupit nějaké věci, takže vás zase vezmu s sebou a zase vám ukážu nějaký hol a prostě udělám to takhle na kousky. Myslím si, že to bude i takový lepší a že to nebude takové jako hodně nudné video, kde prostě jenom budu sedět a ukazovat vám věci, co jsem si koupila. Já jsem si teďka takhle vystoupila na postel, ať tady mám krásný světlo, protože už to začíná, no, jakože ne, že by bylo prostě, ne, že by byla jako tma už třeba v 5 hodin, že momentálně máme 5:30 a je furt jako světlo, ale spíš už je tak jako šero a ta kamera už to zabírá hrozně špatně a ty záběry jsou tmavý. Takže jsem musela vystoupit takhle ke střešnímu oknu, abyste mě vůbec jako viděli. No nic, my jdeme teďka momentálně nakupovat do nákupního centra do Olympie, tak vás samozřejmě beru s sebou, dáme si asi nějaké kafíčko. Tak tohle nevoní dobře. Já už jsem se teda vrátila domů z nakupování a musím říct, že mě posedla nějaká úplně nakupovací nálada. Většinou jsem jako takovej typ člověka, že jako se mi hodně ty věci líbí, ale potřebuju si jako promyslet, jestli ty věci fakt chci, jestli mi to za to stojí, že jsem taková jako, že se mi za to nechtějí dávat peníze, pokud to fakt jako nevyužiju. Ale mám tu nějaké tašky, mám tu nějaké krabice od Bot, krabice z Rossmannu a tak, takže, nebo krabice úplně. No jako bude to takový menší haul, ale říkala jsem si, že do tohohle videa buď to bude vlog a dám sem jakoby tady tenhle haul, nebo to udělám nějaké jako nakupování, nějaké nakupovací video, to ještě uvidíme. Každopádně, teď vám chci ukázat věci, které jsem si koupila já. Jako první můžu začít, tak začnu bodkama. Vezmu tady tyhle. Tak jak už můžete vidět, podle krabice je tam Nike, takže to budou Nike. A jak můžete vidět tady z boku, ne, tak tam nevidíte z boku, to nevadí. Každopádně, velký must have všech teenagerů mně přijde jsou Air Forcey. A mám tady jedny Air Forcey. Já už jsem Air Forcey měla, ale takový ty jako na vyšší platformě a musím říct, že ty se mi teda trošku líbí víc, ale říkala jsem si, že když už jedny mám, tak si zkusím tady tyhle. Druhý jsou teda krásně běloučky, jsem zvědavá, jak dlouho mi vydrží. Prvně jsem byla ve Foodlockeru a říkám si, no tak potřebuji nějaké jako Air Forcey, nějaké bílé boty prostě, protože mi přijde, že bílé boty jsou fakt jako velký must have. Sledí to úplně ke všemu, jako k sukním, k šatům, prostě ke sportovnímu oblečení, ke všemu. Moc dlouho bílé teda nevydrží, ale jako jsou fakt nádherné, když se o ty bílé boty staráte hezky. No a prvně jsem byla ve Foodlockeru a tam mi řekli, že moji velikost nemají, zjistila jsem, že na tyto bodky potřebuju o jedno číslo velikost menší. Já mám normálně nohu 39, ale tyhle bodky mám ve 38, proto, a i tak podle mě je potřeba ještě o číslo možná menší, a nebo možná o čtvrt čísla, což se jako neprodává, ale a mám takovou jako hrozně divnou nohu, že prostě na, když mám lodičky, tak potřebuju 37, když mám prostě tenisky nějaký jiný, tak potřebuju 39, nevím, prostě mám ty velikosti hrozně zvláštní. No a prvně jsem byla ve Foodlockeru, tam moji velikost neměla, takže jsem šla do sizeru, právě tady ty bodky mám v sizeru, tady mi trčí tkanička. No a bodky tam v mojí velikosti měly úplně stejný a dokonce o 300 levnější, takže jsem 300 v plusu, nebo jako v plusu, nejsem úplně v plusu.
Tak, dále tady tahám moji taštičku z HMK. Já to hrozně obkecávám, já hrozně miluji mluvit a proto já asi mám ráda podle mě natáčení těch videí, protože já se prostě vždycky vykecám a nikdo mi neskáče do řeči, kecám si tady sama se sebou, je to skvělý. No každopádně, abych vám k tomu řekla další nějakou story, tak hledala jsem extrémně dlouho nějaké kalhoty, které jsou takové jako větší, spíš jako straight kalhoty a které jsou kožené. V šatníku už mám sice dvoje kožené kalhoty, ale jsou skinny. A teďka jsem se začala i tak jako trošku víc komfortněji cítit jako v těch, neže úplně baggy jeans. Já nemám ráda úplně jako baggy, ale třeba ty mom jeans nebo takový ty jako straight kalhoty nebo tak. Na strašně dlouhou dobu jsem to hledala, třeba půl roku, nemohla jsem je nikde najít. A v HM-ku jsem konečně našla kožené kalhoty, které sedí přesně tak, jak chci a jsou úplně úžasné. Mají teda takhle, jak vidíte, na mě to mega dlouhé, protože já jsem byla fakt zvyklá nosit jenom skinny džíny a až teďka posledního půl roku jsem začala nosit jako ty jako větší. Vím, že lidi, kteří nosí baggy džíny, tak pro ně tohle jako skinny, ale pro mě už je to jako i tak jako celkem takové jako větší. Ale já opět nemám ráda jako baggy, prostě nemám ráda zvonáče a to. Ale tady tyhle se mi celkem líbí. Takže mám vysoký pas, vzala jsem si prosím vás 32, protože mám prostě úzký pas a mám s tím celkem problém. A většina kalhot totiž, já totiž miluju, to je nejlepší věc tady prostě na všech kalhotech, které jsou jako širší. Takže vlastně, když máte tenisky, tak na konci máte jakoby ty kalhoty tak seškrčkované těma teniskama a mně se to hrozně líbí a bylo strašně těžké najít kalhoty, které by byly fakt tak dlouhý na moji prostě vysokou postavu, ale našla jsem konečně v HM-ku, můžu vám i říct, kolik stály. Stály 860 korun. No a další bych tady ukázala řasenku. Já jsem chtěla původně si řasenku objednávat na Notinu, kde většinou na tom Notinu jsou ty produkty levnější, třeba o 150 korun, což je jako celkem dost. Ale teďka jsem viděla vlastně v Rossmanu, v Olympii, tady tohle řasenku L'Oreal. Já teda, není to nějaká moje úplně mega favorite, ale mám ji jako ráda, jakože je dobrá. Ji mám na sobě, už jsem měla teda jednu takovouhle teleskopik L'Oreal, ale byla už vysušená, úplně jako suchá, takže jsem ji musela vyhodit, navíc z ní už nic moc nebylo, takže mám konečně novou. No a pak tu mám další věc a to jsou botečky. Tada, jak už můžete vidět, tak jsou Jordany. A no, asi vám je prvně ukážu a pak vám o tom něco řeknu. Tady mám i dopis. No a my si takhle spolu jdeme otevřít. Pane bože, já jsem z nich mega nadšená. Nevím, kdy tohle video vyjde, ale tyhle botky před nedávnou dobou teďka vydali nově. Jsou to teda Jordan 4 Frozen Moments a jsou takové jako hnědé. A mně se hrozně líbily ty Jordany 4, takový ty klasický bílo-černý. Jenomže, tak se mi to přestalo líbit, protože to začalo mít spoustu lidí. A vlastně celkově už se mi to ani moc nelíbilo, protože ta jako bota, ty Jordany 4 jsou takové jako mohutnější. Ale pak vydali tady ty jako hnědý, je to hnědá, můžu tomu říct jako hnědá asi, jo. Tady ty hnědo stříbrno-bílý, prostě takováhle jako barva, možná šedá spíš než hnědá, nevím, ale jsou strašně krásný a byla jsem z nich mega nadšená a mám je tady. Musím říct, že já Jordany jedničky mám ráda, ale jsou mega nepohodlné, ale ty Jordany jedničky jsou jako fakt krásné boty, mě se hrozně líbí, ale nejsou třeba tak pohodlné jako ty Air Forcey. No a tady tyhle Jordan 4 jsou nejpohodlnější boty, co jsem kdy měla. A to jsem milovala Air Forcey, protože Air Forcey jsou mega pohodlné. Ale tyhle jsou normálně pohodlnější na zimu jak dělané, protože mají úplně takový jako kožíšek, nebo jako strašně, jsou tam strašně jako heboučky a strašně teploučké. A nevím, miluju ty boty, jsou krásný, jsou teplý, takže na zimu jako dělané a jsou fakt hrozně pohodlné. Jsou teda takový trošku mohutnější, takže jako k sukni bych si úplně jako nevzala, nebo jako nevím, můžu to zkusit, ještě jsem je neměla takhle na sobě, ale zkusím prostě, třeba se mi to bude líbit, ale nevím, podle mě to bude spíš tak jako ke kalhotům. No a když sladím tyhle boty s těmahle koženýma kalhotama a k tomu si vezmu nějaký šedý topík,
miluju. Takže jsem mega ráda, jakože já vím, že to hrozně obkecávám. Já ani nechci, já se snažím fakt jako krotit. Takže se omlouvám, ale vím, že spoustu lidí má rádo tady ty moje mluvící videa, takže můžete si to pustit třeba jako podcast, kde mluvím prostě o botech a tak. Chci si koupit ještě parfém, potřebuji si koupit obal na mobil a spoustu dalších věcí. Takže zůstaňte se mnou a my můžeme pokračovat. Právě nachystala, protože jsem si říkala, že bych mohla vyfotit nějaké fotky a nějaké TikToky. Rovnou jsem si říkala, že to spojím a můžu vám ukázat věci, které jsem si koupila. Takže opět tu máme holíček. Nevím, čím začnu. Já si tady touhle taštičkou, kterou mám od Benefitu. Zase, kdo jsme byli pozváni na Benefit event, takže všechno máte zdokumentované na mém Instagramu. Bylo to nádherné a bylo to úplně růžovoučké a prostě strašně hezký. Samozřejmě dostali jsme nějaké dárečky, takže vám je tady rovnou můžu ukázat. Já jsem si nedávno kupovala řasenku, vy to víte, protože jsem vám ji tady ukazovala a dostala jsem, prosím vás, další. Tohle není řasenka. Wait. Tohle je ta řasenka. Já jsem vzala jiný produkt. Tohle je ta řasenka. Takže určitě ráda vyzkouším. Je to, myslím, novinka. Takže určitě ráda vyzkouším. Je to tahle Funfest. Takhle vypadá. Tak kartáček má takhle do obloučku. Ono to moc nejde vidět. Takže vyzkoušíme a uvidíme, no. Asi, víte co, asi to nebudu schovat zpět, tohle vyhodím, tohle se nechám. Tak, teď co je vlastně tady tenhle produkt, je to na obočí, což já obočí, a jestli se tady dělá, tak si skoro vůbec nedělám. Je, něco z toho vypadlo. To je návod, nebo? Jo, to je návod, fakt. Dobrý, tak tady máme návod k tomu, jak si dělat obočí. Tohle myslím jenom gelíček. Což si myslím, že je dobrý, ten gel ani není barevný, takže ty gely jsou fajn. Mě teda moje obočí drží fakt tak, jak se probudím, tak je, tak jak jdu spát, tak je a prostě držím jakoby v dobrým tvaru. Za což jsem mega ráda, ale ten gel bude fajn. Tak udělám to z obalu, mrkneme na to. Krásně to voní. A je to teda maska na pory. Jsem tam si udělám prostě můj skincare den a je to fajn, takže to určitě zkusím. No a pak tady mám ještě další dárečky, například tady je takovouhle jenom maličkou kapsičku, taštičku, nevím, co se do ní budu dávat. No a poslední věc, tady mám keramiku, jsou to tady tyhle keramické misičky, to je vše. A vlastně na tomhle eventu byla možnost si udělat nějakou keramiku, ať už nějaký talířek, podtácek, misičku. A tady mám takovýhle maličkatý misičky, ale my jsme si se ségrou dělali takovou větší misku třeba na nějakou kaši. Já jsem extrémně dlouho scháněla parfém, myslím si, že i podle nějakých záběrů se to mohli vidět. Mně došel můj parfém, který byl můj úplně nejoblíbenější favorite a podle mě i doteď jako je furt můj nejoblíbenější, ale nechtěla jsem mít zase ten stejný, tak jsem si vybírala parfém. U těch parfémů je nejhorší, že jsou jako drahé, fakt jako hodně drahé a nechcou se vám dávat prostě 3000 za parfém, který vám voní jakože celkem. Prostě chcete fakt vonět dobře, když si koupíte drahý parfém. A takže jsem si koupila Miss Dior a je fakt krásný, voní tak jako žensky, tak prostě jemně, nevím, voní úplně prostě nádherně. Ale ten můj parfém předešlej je asi stejně jako můj favorite. Každopádně jsem chtěla zkusit něco jiného, má nádherný flakonek. Podívejte se na to. Je fakt krásný, radila jsem se tam snad se všema lidma z Douglasu.
protože už fakt nevím, já jsem chodila do Notína, chodila jsem do Douglasu, do Sephory, byla jsem ve Vaňkovce, Olympii, všude, všude jsem byla. A nikdy jsem nenašla prostě přesně tu vůni, která by mi jako padla do oka, nebo jako spíš padla do nosu. Já mám ráda takový květinový vůně, nebo takový spíš sladší. Ty kořeněný vůně prostě vůbec nejsou pro mě. Takže, a nevím, prostě to spadl krám do obalu. Už si to beru, obal vyhazuju. Samozřejmě v nákupu v Douglasu jsem dostala různé vzorečky, takže tady mám vzorečky make-upu Estée Lauder. Estée Lauder make-upy úplně zbožňuju, teď mám taky na sebe Estée Lauder make-up, takže ty jsou úplně skvělý, to určitě zkusím. Obě dvě jsou podle mě neutrální, jo, enko, neutrální. Takže ty určitě zkusím. No a pak jsem tady dostala nějaké vůně na vyzkoušení, takže můžu spolu teďka jenom tak jako rychle vyzkoušet, protože vím, že třeba pro mě vybírání parfému je fakt jako nejhorší věc, protože nikdy nevím a myslím si, že v tom nejsem sama, takže jdu tady zkusit. Vím, že tady ten Chanel mi hodně lidí doporučovalo, jako hodně těch prodavaček v Sephoře nebo v Douglasu, napsakle na ruku. To mi voní spíš jak mužský, ale hodně říkali, že tohle je fakt jako teďka oblíbená vůně, ale nevím, moje oblíbená vůně to asi nebude. No a pak tady mám ještě jednu. Takovouhle. A zkusím jenom rychle takhle, ať jako vám dám nějaké hodnocení. Dám si to na druhé zápěstí. Proč to nestříká? Proč to stříká tak blbě? Mám to všude na sobě teď. Tak tohle ne. Tohle mi nevoní. Tohle je hrozně kořeněný, já hrozně nemám ráda kořeněné parfémy. A není jako tak špatná, ale prostě je to hrozně kořeněný na mě. No každopádně, ještě předtím, než jsem dostala tady tenhle balíček od Benefitu, tak jsem byla právě tady v tomhle Douglasu, kde jsem si koupila ten parfém, když jsem si koupila řasenku. A kdybych věděla, že dostanu řasenku, tak si samozřejmě řasenku nekupuju. Ale koupila jsem si. Otevřeme ji. Tak. Podíváme se na kartáček, nebo spíš jako vám ho ukážu. Takovýhle rovnej a no všechny ty řasenky budu muset odzkoušet a podle mě bych mohla udělat jedno celé video o tom, zkouším řasenky a hodnotím je, nebo fakt nevím, protože teď těch řasenek se mi zase jako nastřádalo více, za což jsem ráda, protože mně přijde, že řasenky se prostě vypoužívají celkem rychle, nebo aspoň já, jak používám prostě řasenku každý den, jestli jdu třeba do školy, tak si dám řasenku, že se s tou řasenkou cítím lépe, tak mi to přijde fajn. Takže tu řasenku určitě využiju. No a tohle je konec mého holíčku. Nebylo toho teda za stolik, ale říkala jsem si, že bych vám to chtěla ukázat i takhle jako do videa, protože na Instagram jsem vám tady ty věci vůbec nedávala. Byl to takový vlastně myšmaš dohromady. Aspoň třeba jsem vám mohla přidat i nějaké tipy, co si koupíte a nekoupíte vy. Takže se mějte krásně, my se uvidíme za týden u nového videa. Čau!